Že jsem... Děkuju, chlapci, jsem dojat. Přijďte mi hrát na pohřeb. Že jsem o prázdninách nelenil, tak něco zkusíme. Počkejte, no tohle nic není. To by stačilo, ne? Tak pro začátek. Tak byl jsem požádán, abych neříkal žádné anekdoty z první republiky, ale já si pamatuju, jenom první republiku, pak už se mi to všecko smíchalo. Novomanžel telefonuje manželce. Drahoušku, co bude k večeři? Je, miláčku, já jsem zapomněla nakoupit. To nevadí, najíme se lásky. Přijde domů, ona jezdí po zábradlí schodiště. Co to děláš? Ohřívám ti večeři. No, děkuju vám ze soucitu. Tak, jo, pokud jde o to, o ten pro vás, tak co se v mládí naučíš, to v stáří jako když utne. Dobrý, neúčinkuje, nevadí. Zkusíme něco jiného. Zkusíme literární anekdotu z bývalého Sovětského svazu z 20. let. Je to Harms. O Puškinovi bylo známo, že pořád něco psal. Jednou ho přitom přistihl Vyšinský a vykřikl: ty nejsi žádný pisálek. Od té doby si Puškin Vyšinského tak oblíbil, že mu prostě po kamarádsku říkal Výšo. To je všechno. Vy jste čekali nějakou senzaci. Tak tu budete mít teď jako první a hned nejlepší na scénu přichází pan doktor Neff, Ondřej Neff, ze slavné rodiny spisovatelů, sám spisovatel, publicista. Nemohu to všecko jmenovat, na to tady nemáme čas. Jsme omezeni. Já jsem omezený časem. Pane doktore, obtěžujte se, prosím. Začneme pěkně z ostra. Vy jste před 25 nebo 30 lety, mě už se to plete, předpověděl existenci internetu. No a co? No to je přece něco úžasného, když to neexistovalo, nebylo to ani v nějakých armádních amerických laboratořích a vy už jste věděl, že něco takového bude. No tak to je moje řemeslo, já se zabývám sci-fi a musím vymýšlet všelijaké nesmysly. Nepředpovídejte mi prosím nějaký žalostný konec, ale tohle to bylo úžasný. A vy samozřejmě v internetu vynikáte. Máte dvě, jak by se tomu dalo říct, dva portály nebo dvě stanice? No já jich mám spoustu. Já dokonce velice jsem pyšný na to, že vedu vesnický web Zvole Info. Já bydlím ve vesnici, já jsem občan vesnice Zvole. No máme svůj web, mám tam 100 návštěvníků denně. To je dobrý, to je slušné číslo. No vzhledem k tomu, že nás je 1000 jako obyvatel, tak je to hodně, že jo? Tak to se jako, na to dívají okolo v 10 milionovém Česku milion návštěv denně, že jo? To je stejný poměr. Tak vy jste vidlák. Typický vidlák, ano. Vidle. Na autě nebo na motorce vyjezdíte na mašině, že jo? Vidle jsou můj hlavní nástroj. No a jezdím na motorce a všelijak. A je tam vidlácké číslo? Na mašině. Jako... Venkovský číslo, nebo... To je vidět, že jste vidlák vy, protože to už dávno neplatí a
ty čísla jsou úplně neidentifikovatelná dneska. Já mám na motorce ještě S, čili já jsem Středočech. Máte možná P, bylo P. P, to by souhlasil, našeho... jsem, občas jsem v P, no, to je pravda. Chci říct v Praze. No, internet je něco, co naprosto ignoruju. Ale o vás jsem si to dneska... To vám závidím, no. Ve 4 ráno jsem si vstal a četl jsem si. No. A teď mi řekněte, za vraždu jste pro trest smrti? Ne. Nejste? Ne. To je zvláštní. Ne, víc vás trápit ne, nebudu, já jo. Já jsem vůči zabíjení mimořádně nevrle naladěn. A jakékoliv zabíjení se mi hnusí. Aha. No ale vražda je zabíjení. No právě. No dobrý, a... No, proč tak? Na jednu hnusnou věc má přijít druhá hnusná věc, to nevidím v tom tu logiku. A co, když se to bude opakovat? No tak... Je to tím horší. Já bych rád byl oblíben u lidu a to víte, že populismus, já bych byl pro trest smrti, no ale nechtěl bych ho vykonávat samozřejmě a nechtěl by, aby byl no, a vidíte, vykonán to na mě. Vězí. V tom to vězí. A byl byste ten, který to zavinil, vymyslel. Ne, ona se to byste byl jako mimořádně hnusná kreatura, kdybyste to zavedl. No, nechtěl takovou, být ve vaší kůži. Takovou moc nemám. Tady jste běhal s provazem a... No ne, to byl no. Pro vás, já jsem se to pokoušel přeskočit, no samozřejmě se mi to nepovedlo. Povedlo, já vás viděl. aspoň jsem se o to pokusil. A bál jsem se, že mě k tomu budete nutit taky. Ale vy jste atletický, byste, ale to není dost dlouhé švihadlo. To je pro trpaslíčky a vy byste potřeboval pro další, no. Normálního chlapa, jo? Tak. A teď pojďme si povídat o takových soutěžích jako volba nejlepšího sci-fi spisovatele. Pořádá to nejmenovaný časopis Reflex, volba nejlepšího fotografa za posledních 20 let, volba nejpůvodnější fotografie v soutěži amatérů. Je to rozhodující? Nestalo se už někdy v historii, že lidé, kteří později se úžasně proslavili, tak mezi těmi zvolenými nebo uznanými nebyli? No víte, já vás mám prokouknutýho a vím, kam tím míříte. A vždycky mě udivovalo, že nějak jako stojíte o ty pocty, často jste o tom mluvil v rozhovorech, já jsem si říkal, no ten Saudek, to je nejvýznamnější český fotograf a že se o to vůbec stará. Já, jako, můžete mi to vysvětlit, proč vás to zajímá, jestli vás někdo takzvaně uznává nebo jo, neuznává? Jo. Uznáváte vy sám sebe? No to naprosto ne, ale... A mám, to děláte chybu. Mám teď takovou mladou známou, přítelkyně, neustílá po sobě, ráno jsem si všiml, a ta má přítele a ten o mě řekl, že jsem úchyl. No já bych chtěl dokázat, že úchyl, co to znamená úchyl? Že jsem uchýlen. No, jste uchyl v tom, že vás to zajímá. To myslím si, že dobrý, že by vás to zajímat neměl. Ne, helejte se, podívejte. My jsme od sebe 10 let, že? Skoro přesně. Nebo prostě ale já jsem červnovej. Takže... A tak se to vyrovná. No a krátce a dobře. Já za těch letos 64 let pamatuji tolik veličin velebených... vylepovaných po auslácích z bronzu odlevaných, o kterých naprosto nikdo neví. A já jsem si jist, že o Janovi Saudkovi budou vědět za 100 let taky jako prostě... By... Helejte, když jsem předpověděl internet, jo, umím předpovídat, umím, no. Tak já vám vsadím se s váma, až tady za 100 let budem sedět, že o vás ti lidé budou vědět a přijdou se na vás ale podívat. To... Jo, to mi dělá prostě... tak dobře, jak praseti drbání. Já no, jsem opravdu takže se starejte o nějaký ankety a starejte se o svý malování a o svý fotografování. Já tady nejsem o to, abych vám radil, co... Já nebudu radit Janovi Saudkovi, co dnes má dělat. Dnes se užadu na vaše zdraví, protože mi říkáte sami příjemné věci, já to potřebuju. Když slyším od člověka důvěryhodného, inteligentního, když slyším, že ještě za 100 let tady takhle budeme sedět, doufám, že to mezi tím nechají vyčistit tu pohovku.
Ne, zcela jistě. Ne, víte, vy máte na mysli takovou tu anketu, která onehdá proběhla. Já se domnívám, že ta naše fotografie jako prostě jako umělecký proud nebo prostě umělecký žánr je na velmi vysoké úrovni. O tom není pochyb, je tady spousta vynikajících figur, ale zase vy to neposlouchejte, já to tady říkám lidem, prostě vy jste udělal něco novýho, jo, prostě jako průlom. Děkuju, já vám budu, to je tak krásné. Ne, helejte, já vám řeknu, víte, co mě definitivně přesvědčilo, že jste úžasný, vy si na to možná nebudete pamatovat, ale těsně před listopadem, já jsem tenkrát pracoval v týdeníku Kmen a já jsem se zasadil o to, aby poprvé v Československu vyšly vaše fotky veřejně jinde než nějakým samizdatu, ale v oficiálním týdeníku. To bylo tenkrát v Kmeni. A pak přítel Pavel Kosatík se snažil o totéž v literárním měsíčníku, to byl takový oficiózní časopis. A společně jsme to tam jako prosazovali. A až konečně to přišlo před šéfredaktora a ten to zatrh. Tak jsem tam šel a strašně jsem tam řval a on říkal, no oni mě nakecali, že to bude oslava ženského těla. A tohle je prasečina. A já jsem si řekl, ano, když takovýhodle blbce to pobouřilo, tak je to velké umění. Já to teda věděl, že to je velké umění, jinak bych se o to nestaral. Ale to je prostě úkol umělce nasírat blbce. Děláte to? Děláte. Nepřetržitě. Tak proč se o blbce staráte? Prostě nechte je bejt, ať si oslavujou, koho chtějí, ať si dělají své ankety, ať si odlevají z bronzu lidi, o kterých nikdo nebude vědět, až my tady budeme sedět za těch 100 let a budeme si povídat a otočte list a jako dělíte si, co chcete. Já se na to dívám takhle. Budu si to pamatovat, to by se mělo tesat. Dám jednu literární ještě, vydržte to, prosím. Řekni mi, co čteš a já ti řeknu, co jsi. Já čtu jenom Diderota, Voltaira a Huga. Pak si prach zprostý lhář. Nelíbí. Vidíte, nemám dneska úspěch s literárníma anekdotama. Anekdotama, ano. Jo? Ano. A kdyby tam byla nějaká zadnice, tak to by se ozval z auditoria smích. Jasně. Víte, to je pravda. Vy jste tady mluvil o tom internetu a ten má takovou zvláštnost, že když máte třeba internetové noviny, tak jste schopen zjistit přesně, kolik má čtenářů, který článek, nejenom celý ten, ale každý ten článek. A jakmile je slovo prdel v titulku, tak to má desetinásobný čtenosti, než když tam ta prdel není. A já si říkám, co ty lidi na ty prdely mají, jako proč se oni tak zajímají. Nezajímají. Pane doktore, to vám řeknu. Zadnice je kadloup všech forem. No jo, dobře, ale když je v titulku, nemusí ještě být když je v hrsti, když je v sukni. Tak taky chápal, jo, v sukni, ale v titulku nevím. Prostě, ale je to doložitelné. To je náš národní fenomén, ano. Možná, že to je mezi námi, ano, jsme nevím, národ zprostňáků, patří mezi ně. A já jsem ještě k tomu úchyl. No jo, to jste říkal, no. Jo, no. Moje matka chtěla mít, já jsem z Vojča, tak víte, a moje maminka chtěla mít jednoho doktora, jednoho inženýra, měla jednoho zprostáka, jednoho uchyla. To se povedlo, teda. No ale ještě pořád jsou univerzity třetího věku, ještě můžu jít studovat. Ale je pravda, že podůstojnická škola je poslední škola, bylo to podůstojnost mého života a že teď už bych chtěl žít svobodně a užívat si života, což doufám se bude dařit i vám. Věřme tomu, respektive vy i já se o to snažíme a myslím, že se nám to docela daří. Science fiction, jste znám jako náš, já už nebudu říkat nejlepší, protože to by mě zase někde strhali, nejznámější spisovatel sci-fi, čte se to sci-fi nebo sci-fi? Sci-fi. Science fiction. A povězte mi prosím, Ondřej, něco o virtuální komunitě. Jak se všechno vyvíjí, tak se vyvíjí i vlastně taková ta čtenářská obec a ono to splývá hodně právě s internetem,
který skutečně jako dokáže dát lidi dohromady, kteří fyzicky třeba spolu nikdy nesouvisí, a je spousta lidí, kteří se toho obávají a hrozí se toho. Já si myslím, že to je bezvadná věc, že prostě hlavně lidi, kteří třeba nejsou v těch velkých městech, že mají příležitost se účastnit všeho možného zajímavého právě prostřednictvím těchto médií. No a okolo science fiction se samozřejmě hodně lidí združuje. Děláme takové všaké akce. Teďka zrovna se chystám do Plzně, tam budeme mít takzvaný Parkon, to je každý rok taková věc. A právě díky tomu virtuálnímu světu, který vlastně není světem, je to vlastně, já tomu říkám, zrušený prostor. Jo, prostě ten není prostor žádný. Jo, prostě já komunikuji s panem Blažkem, který je na Tajvanu, předtím byl v Japonsku, jsem ho v životě neviděl, a velmi přátelsky spolu už 10 let komunikujeme. Mně to připadá ohromné, báječné. Ale to zabírá spoustu času. No, to člověk se tomu nesmí takhle, rozumíte. Všechno má svá úskalí, že jo? Samozřejmě někdo to může propadnout a nedělá nic jiného, než sedí u počítače a virtuálně komunikuje s panem Blažkem na Tajvanu. Jo, než to já tady fyzicky jsem s vámi velmi potěšen a komunikuji s vámi zde. Mně stačilo to, co jste o mě prohlásil, protože jste byl jediný, kdo se mě zastal. A to považuji za velmi přátelské, velmi kamarádské, velmi poznášející. Takže jsem to nezapomněl, nehodlám to zapomenout a budu na vás vzpomínat po celý zbytek života. Doufám, že to bude trvat dlouho. Určitě. Já vám to přeji. Pojďme. A neutečte mi, ještě se tady pak vyfotografujeme. Určitě, jo? Určitě. Děkuju mnohokrát. Mějte se. Mám. Mezi dvěma ohavnými chlapy se objeví krásná dívka a její doprovod, neméně krásní chlapci. A protože já bych potřeboval intoxikaci, tak je to kapela Toxic, píše se Toxic Gue, s krásnou Klárou Vytiskovou, a pokusím se je přemluvit, aby zaspívali i píseň, ale ne hned. Pojďte, drahušci, na scénu. Pojďte, husí, pohody. Výborně, je to trochu nepohodlné, ale to vydržíme. Musím říct pravdu, že jsem vás už slyšel zpívat a hrát a byl jsem hluboce dojat. Opravdu? Ano, byl jsem hluboce dojat, což se u mě projevuje tak, že si musím jít nechat vyměnit plénu. Jo. A jo. Nepláčete u toho, jenom ze spoda? No, já pláču dovnitř. Dovnitř. Víte, jako před tím mauzolem jste mohla jít i na stranu, ale nesměla jste si sundat kalhoty. Jo, to jsem ráda, že se mi to nestává, tohle teda. Ne, to všechno přijde, jste mladička, je nevhodné se ptát na věk? Přibližně. Přibližně 20 a kousek. Ano, ano, to já taky, ale velký kousek. Drahušci, buďte uvolněni, já vás budu zpovídat jedno, budete hrát bosa. Ne, na hraní mám... Jo, ty jsou krásné, no. Střevíce. Ale oni jsou úplně pohodlné, takže... Že nejsou vidět, já bych vám počil svoje. Já mám je dát na stůl, to nejde. To jak to, že to nejde? Ne, moje babička říká, že když dám boty na stůl, že mi pak nebudou. To je... To neznáte? To neznám. Říká, no? Já jsem sám svoje babička, víte, takže já si dávám poveli sám. Takže sám jste si to neříkal nikdy? Ne, já ještě nepistuju samomluvu, jo. Vy jsme měli ještě nějakou prozbičku. My jsme poslouchali, jak jste si povídal s panem Nefem. A chtěli bychom poprosit, jestli byste nás mohl tady vyfotit. Ale to je přeci jasný. Aby na jsme telefon. Měli, aby jsme měli první fotku digitální od pana. Já jsem dost... Tautka.
Tak počkejte. Teď byste viděl sebe, teď. Tady je spoušť, tady. Tady, ano, je to spoušť. Anebo vlevo, jedna z toho. Počkejte, abych vás tam měl všechny. Můžete si to otočit, teď se platíte sám. Teď se já to tušil. Ale to jste chtěl. A teďkon strop. Počkejte, kde je ta spoušť? Tak, jo. Oni nám to vymažou. Musíte si sem dát ty brejle. Ne, já kuzně nevidím, opravdu. Tak, oni to vymažou, jasně. Dejte mi to do ruky, tak jak budu vystřenout. Ano, ano. Tohle je spoušť, modré světlo. Ale to je nádherný. To, a já to na telefonu mám taky. Japonci. Ale já to... A nejste tam vzhůru nohama? My to otočíme ten monitor, když já tak vy potom... Já to pak otočíte, dobrý. Tak počkejte, ukládání. Tak ono už se to uložilo. Je to tam. Ještě jednou. Super. Super. Tak děkujeme. Promiňte, čores. V tom případě. Děkuju. No. To bylo bezvadný. To bylo bezvadný. Je to poprvé, co jsem fotografoval telefonem. Telefonem. Máte nějakou představu, jakou to má cenu, taková fotka teďka, když jste to vyfotili vy? Nepatrnou. To ten telefon má cenu. Telefon má cenu, ale víte, já teď, a mohu to tady předvést, já teď maluju. Ale to asi sotva rozeznáte, co na tom je, podívejte se. Tady je, tohle je ženská, tohle jsou další husy, jo, tady, jo, tady jsou věžičky, jo. Uh-huh. Je to poznat? Je, kamínky tam jsou na zemi. Kamínky, uh-huh. To ano, blisklavé kamínky. Vidíte, tak já tady prodávám. Je to poznat, tak jde vám to. Mám vás rád, že jste moderně, že se díváte na internet. A že hezky muzicírujete. Oh,
just great. Drahušci, máte někdo port? Vy máte port. Já. Jo? A děláte sami hudbu? Co jsi? Píšete si to? Taky, no. Text, no všechny, taky. To si píšem, no. Jo? Všechno, no. Krásně to šlape. Jo, opravdu, měl jsem chuť křepčit, ale já se pak stydím, že jo. Ne, mezi mladými lidmi, no ale nevadí. Jste na koncert někdy. Pojďte si ještě na chvíli udělat hačí. Hačí. Ještě budeme chvíli mluvit. Ale posaďte se, nechcete se mnou někdo sedět tady, takhle? Na to. Jako takhle? Pojďte. Už dá někdo z kuku, nebo? Ne, já myslím, ne, že ty bys mohla. Aby se tam hoši vešli, ono je to točící, bacha. Ale dobrý, držíme. Abychom se nezřítili, no já držím dohromady nějakým zázrakem, jo, jsem takový celý sešroubovaný. Drahušci, odkud název Toxicue? Toxicue? Jo. Já si to pamatuju, jako jediný z toho Mejdanu. Všichni jsme řvali názvy přes sebe, protože jsme potřebovali název pro novou kapelu. A z něčeho nic, já jsem ten název vykřikl. Ty jsi úžasný. Toxic. Nebo on si to vymýšlí vždycky. Měli toho pejska, který se jmenoval Toxic. A říkali jsme si, když jsme ho ztratili, že by to byl dobrý název pro tu kapelu, Patriku. Já bych ráda řekla, že je nám vlastně hrozně líto, že ten Toxic, který se nám ztratil, což byl náš maskot, nepřišel. Takový kožený. No nepřišel prostě se jednou z rok si vytratil, už nepřišel zpátky. A to nám bylo hrozně líto. A my teď budeme točit DVDčko 9. září, což je pro nás hodně důležitý. A právě ten Toxic tam s námi nemůže být a nám je to všem hrozně líto. Počkejte, on byl živej. No pro nás jo, někdo by si myslel, že červený kožený, ale pro nás byl živej. Červený kožený. No. My jsme si teda nechali vyrobit aspoň na památku tady jako podobiznu. Jo, to je on, takhle vypadá, můžete jo, dát zoom. Jo, tohle je zmenšený, ale. No. Ale to je sympatický ho. Jo, byl. Toxic. Mm. A on se vrátí. Ten Toxic je jako bumerang, víte? Vy jste ho zahodili, že jo, mně je to jasný. Ne. Vy jste byli požrali. A vy jste ho vyhodili, vyhnali se ho, ještě se ho nakopli a on se vrátí. A teď, já se tady nenabízím. Ale jestli chcete, já vám opravdu tu fotku na ten svík udělám. Protože nedělám to běžně, ale působíte na mě znamenitě. A to šťastný. Jsem fotili, to není vaše kapela, ale před lety pro nějakou kapelu. Jak run to away, train never no, to je pasy. To je, ono, ne? To je pasy. Pase. Tak a teď vás vyženu. Tak my už jdem. Protože máme omezený čas. Jo, půjdete zase bosky nebo? Jo. A máte ty brýle? Máte? Na jo, očích? Jo, mám na očích. To máte dobrý, pač mi aspoň nevidíte, jak jsem hnusný. Drahušci, přijďte zase, jo? A já teď ještě to uzavřeme. Merci beaucoup, merci beaucoup. Sliboval jsem vám krásného kluka a máte ho mít. Designér, krasavec, jinoch, pokud nevíte, co je jinoch, tak to je velmi mladý muž. Pan Maxim Telčovský přichází. Že jsem nekecal. Tak, protože zajíc nikdy nekecá. Drahý, posaďte se, prosím. Děkuju. Tak, a budeme rozmluvat o designu. Jo. Lze žít bez designu, anebo je nezbytný k životu? Design je celkem nezbytný k životu, musím říct. Ale vlastně je to trošku jako euroamerická záležitost, protože v Indii nebo v Nepálu vlastně si toho designu moc neužijete. Bohu dík. Nebo v Albánii. No. To jsou takový okrajový čtvrtě. Někdy to je trošku, ten svět je předizajnovaný, jo? Že dneska máme prostě studia na design nechtu, prostě všechno se přenavrhuje, je to trošku taková jako trendy, vlna. Musím říct, že lidi by měli trošku jako prozkoumávat tuhle krajinu a malinko přemýšlet o tom, co kupujou. Já jsem si o vás četl a vám se líbilo to údobí, který mně se zrovna moc nelíbilo, protože socialistický design, třeba krabice cukru, vzpomínáte? Ano.
Jaké měla barvy? Vlastně modrobílou. Ano, správně. Tak ta byla 20 let neměná. I ta cena byla neměná. I ta cena byla neměná. Já to teda tu období nemiluju. To většinou mi lidi takhle jako říkají, že miluju socialismus, ale já ho nemiluju, já ho konfrontuju, protože to je jediný období, ve kterým já jsem zažil dětství a to dětství se pak přeměnilo prostě v ten ranej divoký kapitalismus. Takže já konfrontuju ty dvě období, vlastně jsem půlku života strávil v jednom a půlku v druhém a baví mě vlastně to konfrontovat, protože některé věci by si mohly navzájem ty systémy jakoby vlastně vypůjčovat. Já na tu dobu nespomínám rád, protože když jsem se líbal s nějakou dívkou na lavičce a vzadu byl šmírák, tak já jsem myslel, že to je STBák. Ať jsem tím byl úplně posedlý, ale vy jako to na, chápec... Nás STB na tom pískovišti nesledovala úplně. S těma kyblíčkama, pojď, byste jim mrštili písek do očí. Přesně tak, tak jsme byli jako... Ale vy jste pracoval jako model. Já jsem se jako přeživoval, jako modely... Při studiích? Při studiích, protože jsem potřeboval peníze a bylo to nejjednodušší forma obživy. Ale byste rozený model. To nejsem, to zdaleka jo, ne. Jo, urostlý, mladý, máte zuby. Ještě řeknu jeden z první republiky, staří manželé jdou do divadla. Manželka se ptá, máš všechno, klíče, kapesník, zuby, nic. Buďte dobré mysli. Je krásné být mlád a užijte si to, ale zůstaňte tady ještě chvíli se mnou. Protože já jsem si někde přečetl nebo zjistil, že se vám líbí práce mého, řeknu, velmi dobrého přítele, pana Šípka. Já ho respektuju a líbí se mi vlastně jeho práce. Třeba ne všechno, ale... Já tenhle ten argument říkám, protože spousta novinářů vlastně první, co mi řekne, je, a co říkáte na Šípka, a berou to jakoby faktor jakoby pravdy v kusu, jo. Ne. Já ho mám rád, protože dobře líbá. Dobře líbá. Jste se s ním líbal? Já jsem se s ním líbal, jo. Jednou, samozřejmě. A jednou jsem od něj dostal dokonce rýmu, jo. Já jsem se s ním teda ještě nelíbal, ale možná... No, to by se mu líbilo, no to věřím, mohl ale... zprostředkovat nějak... Hrozny jsou kyselé, no to... Až ho potkám, tak já mu to vysvětlím. Nemůže se líbat s každým, kdo se mu zamane. Ale já ho mám velmi rád a taky mi líto, že o tom mluvím, protože určitě je spousta designérů stejně významných a vy, jak jsem vyrozuměl, se nenecháváte ovlivňovat vlastně ničím než vlastním vkusem nebo názorem. A co třeba ty boty? Tyhle? Ne, ty boty, které jste navrhoval. Jako vázy, tuším? Jo. Boty jsem navrhoval, no. Tak to jsou takový gumáky vlastně, které jsem modlil do porcelánu. Je to prostě ta nejobyčejnější věc, se kterou se kydá hnuj na dvoře. Já jsem prostě to přelil do toho porcelánu, takže to je vlastně čistě bílý a předtím ta obuv chránila proti vodě a teď tu vodu obsahuje. Takže to bylo z období jako mých školních let, kdy jsem vlastně jenom bral věci a odlejval se mi tak, jak jsou, protože jsem cítil, že vlastně ta společnost jako vlastně po ničem novým netouží. My jsme byli úplně zavřený dveře někam něco navrhovat pro někoho, protože nikdo o to neměl zájem, to byla ta rychlá privatizace těch továren a vlastně se dělo jenom pro ruský a německý trh a nikdo neřešil, co se vlastně vyrábí. Bylo to úplně jedno, vlastně do dneška tak trošku je. Ale co je funkčně i krásné a ta bota samozřejmě, ona existuje i bílá holinka, gumová. To určitě. To víte? No, jo? No. A co je funkční, to je krásné. Nesporně. Jo, já si myslím, že teda pro mě funkce má různé tváře. I krása může být funkční, i ornament může být funkční, takže proti některým teoriím, které tyto věci zavrhují, já jsem otevřený naprosto všemu, takže... To nadslyším. Designer i fotograf jsou komerční součástí vlastně trhu. De facto všichni, podle mě, neexistuje nekomerční umění, protože každý umělec se chce sebe prezentovat a jakmile vystavíte své dílo v galerii, tak je to způsob sebeprezentace a vy chcete, aby vás lidi ocenili tím, že si vaši věc třeba pořídí. Jo. A 98% umění, to říkají i někteří slavní kunsthistorici, si lidi kupují, protože se jim hodí ke koberci.
Protože manželka přijde a řekne, toho se tam bude hodit k záclonům, nebo tenhle ten obraz, a týká se to Picassa, týká se to i vašich fotografií, týká se to třeba i mýho designu, a já tenhle vlastně fakt respektuju. No proč ne? Samozřejmě. Já jsem většinou žádán o obraz, aby se zakryla díra do komína. Jo? Jo. To je dobrý, jo. Tak to je docela jako zajímavá funkce obrazu. No tak já jsem se dřív proto trápil a teď už jsem zocelen, otužilý makléř. Mě třeba fascinují fotografové, protože fotografové jsou vlastně všichni jako svým způsobem fotoamatéři. Jako proti těm 25 tisícům let jako výtvarné kultury od té věstovnické Venuše, ta fotografie existuje 170 let, ano. Takže vy byste si de facto mohl tykat s Daguerrem, vlastně to je vynález, který... Jo, on, když s tím přišel, jsem byl ještě malej tenkrát, takže a taky jsem byl v socialistickém táboře a on byl a někde... Tak no, ale toho mě fascinuje, to ten vlastně za těch 170 let, jak se to vlastně nahušťuje, ten vývoj, že prostě lidi, nebo fotografové vlastně za těch 170 let urazili takovou cestu a fotografové trpí depresí dneska, protože mají vlastně ten foťák jako milion dalších a potřebují vlastně být originální. Vy jste se tady bavili o tom, jestli jste o těch anketách s panem Neffem. Ano. A podle mě, vy máte školu fotografickou? Ano. Máte. Tak podle mě je rozdíl mezi být jako neuznávanějším a nejznámějším. Vy jste definitivně nejznámější český fotograf. A to se vás někdo uznává, to vám může být, si myslím, že jedno, protože tak to je a myslím, že nemá cenu se těma... Oni by se líp balili holky, víte, kdybych byl uznávaný, tak... Nebo třeba kdybych se... odstnul v televizi nebo něco podobného, nebo v bulváru. To je já se třeba pamatuju, když jsem byl malinký a šel jsem v Paříži po chodníku a rodiče mi řekli, že si můžu koupit nějakou fotku, abych ji mohl poslat do Čech. Tak na té fotce byl chlápek s malým miminem, jo, a jo, jo. To byla vaše fotka. To bylo fascinující, že, mimino... že vedle Eiffelovky potkat si můžete koupit v Paříži, prostě první pohled, na který narazíte. Jako... To mimino se za mě stydí, mu teprve 45 a velmi se za mě stydí a tvrdí, že to jméno, že je to souhra okolností. Že to není jako, že se mnou nemá nic společného. Tak vidíte aspoň, jak to dopadne. Že jsem se chtěl zeptat, vlastně, když tady vidím, když tady hrála ta hudba, jako dobrá, super, vidím tady takový jako dvě témata, ten obraz malinko připomíná ten cover toho Soul Asylum. Jo, já to dělám všecko stejný. A to okno lžu, je trošku R.E.M.? Jo, jo, no, R.E.M., ty kanci to dělali podle mě. No a přiznali se k vám nebo zaplatili vám? No, co by mi zaplatili, ale Stipe řekl, když byl tady naposled v Čechách, že zná jenom Havel a mě. A víte proč? Protože on studoval fotografii, čili on mě musí znát. Jo, takže to je, tak se to propojuje. Já myslel, že to vlastně jako takový přímý přiznání, to Losing My Religion, Oni mi to ukradli, ale to jim nemám za zlý, pač hezky muzicilujou. Zaslechl jsem, že někdo od vás chtěl dokonce, Maxime, návrh tetování. Jo, to ještě nějak platí, jako ještě to chvilku trvá, protože ta slečna, kterou jsme se nějak domlouvali, tak přišla do jiného stavu a to se nějak nesmí tetovat v této době. Takže to ještě jako probíhá a ta nejabsurdnější věc byla návrh jako podpisu. Podpis. No. A to já bych vás požádal, jestli budeme se ještě někdy potkávat, abyste mi navrhl podpis, pač ten můj už umí příliš mnoho lidí. Jo, že už se to, já jsem teď viděl nějaké vaše věci někde na internetu, nějakých jako aukcích, myslel jsem si, že to bude kopie. No, to už jsou, ale... Ale obrazů, ne, fotek? Zdařilé kopie to jsou. A dokonce jeden nakladatel, který ho nebudu jmenovat, jmenuje se pan Buchal z BB Artu, řekl, že jedna moje přítelkyně umí ten podpis líp než já. Jo, tak to tak bývá. To u některých umělců vlastně to ty manželky podepisou, protože to je rychlejší. Dokonce Ivan Jonák, to jméno vám nic neříká. To říká to takový... Ivan Jonák, s tím si trochu dopisuju. Do vězení. A on z vězení. A já do vězení. Tak můj podpis se naučil při druhém dopise, takže... A dokonale. A přitom možná to prodává on ty věci. Ochromně, ne, to není, to je dobrý člověk. To je dobrý člověk. Myslím, že je nevinen, ale to tady nebudeme řešit. Ukončíme tuto triznu, ano, nazveme to triznou. Diváci mi odpustí, protože se musím nějak živit, že jo, a v těch 75 už mi to nejde tak od ruky, jako před 60 lety. Dobrý, byl jste skvělý, že jste přišel, zůstaňte prosím sedět. Já pozvu zbytek ansámblu.